Ahoj, krásný den. Dneska bych se ráda pověnovala tématu, které se týká upsellingu, neboli dodatečnému navýšení prodeje. Samozřejmě další podkategorie je upgrading a crossselling, ale to teďka nechme stranou. Proč bychom se tím vlastně měli zabývat? Určitě jste nějakým způsobem upsellovaný už museli být všichni. Minimálně pokud jste jednou v životě projeli McDonald drivem a otázka dáte si ketchup k hranolkám, je sice taková nevinná otázka, ale stojí vás 6 korun navíc. A vlastně na podobném principu vlastně funguje upselling i v naší branži. Pojďme se podívat a... trošičku na ten význam. Ty významy jsou v zásadě tři. Význam je jak pro hotel, tak pro zaměstnance, ale samozřejmě i pro samotného hosta. Ten význam pro majitele je samozřejmě v tom, že se navýší tržby a zároveň to má velmi pozitivní dopad na ADR, neboli průměrnou cenu. Jaký je význam pro zaměstnance? Tak jednak samozřejmě je to úžasný motivační prvek, který vlastně majitele nestojí ani korunu, protože tu odměnu, kterou získáte, vlastně získáte z dodatečného navýšení prodeje. Ale druhá věc je to, že máte úžasnou možnost tímto způsobem řešit konflikty win-win třeba s klientem, pokud by k něčemu takovému došlo. No ale v neposlední řadě, jak se říká last not least, je samozřejmě náš host, protože kromě toho, že vlastně host tím získá neočekávaně příjemnější pobyt, ale on hlavně tím získá to, ten pocit, že je o něj pečováno, že se o něj staráte. A to je to, co vlastně z toho spokojeného hosta udělá toho nadšeného hosta. A my víme, že nadšený host je ten, který je ochoten napsat tu hezkou recenzi, která zase vede k vyššímu rankingu, k vyšší ADR a k větším penězům. Takže vlastně všechny tři zúčastněné strany jsou happy.